Piper. Zwei mir die Hand, Swire, Swire. Sucker, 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 Sucker. Yeah, yeah, Trap, gut. Takže to máme atrakci Booster pod názvem GeForce No Limit. Jdeme na to. Pouť Brně. Sobotu. Dneska je čtvrtýho, že jo? Dneska je čtvrtýho. Jo. Asi jo, takže sobota čtvrtýho. 6.2011 v akci v rámci Ignis Brunensis 2014. Tak jedeme! Tak teď visíme nahoře. Dole nastupujou. Vejška jako prase. Mluvíš na mě? No, co? Já tě neslyším, musíš mi zvát. Jo. No, nevím. Buď dva nebo čtyři. Atrakce stojí 100 korun. Majitele bohužel nevím, pro mě to ne. Zatím podíváme na Brno. Dál celý je extrém. No jo, no. Jako oni už tam nastoupili všichni, já nevím, proč to narazili. Asi jim došel prout. To zní jako ráno, jak budu zkoušel. Tak jedeme. Jedeme, jedeme. Are you ready? Let's go. Tak jedeme, jedeme, jedeme. Zatím nic moc, ale už to začíná. Nemůžu říct, že se zhasí. A pozor, pozor, juhu! A je to tady. Jo.
kratší jízda, ale dobrá. Aha, tak ještě není konec. Jedeme na druhou stranu, už jsem se les. To nenapadlo vlastně. Nedělal ani ten holandský napis. Ne, to nebudu. Ale chvilka má jako se mi dělalo špatně ze 3 týdny, ale teď už je to zase v pohodě. Fuj. To byla atrakce Booster za 100 korun. Karla Rykovského.